bude, když nás předlítne, teď. Jdem za ním. Jeď. Přece nám neujede Warburg. Ty králo, já se z toho nepochčiju, ty. Musíme dohánět zoomem, vole. Máme ho, vole. Ty vole, ale to je brutál, vole. Hej, on to zase začal kotlit, vole. Teď ukáž, vole, trchák, vole, skoro 160 tam je čuč. A Varan nám ujíždí, vole, Varan jde, vole. Ty králo. Ty pičo, vole. Bochu, vole, No, to je skoro fakt 152, vole, 152 jede, vole. To je extrém, vole. Ty pičo, vole. A jak tomu musíš udělat proslovku, vole. No to jo, no. Do toho videa. Dát do toho muziku, Ty vole, vole. to jak jede, ty vole. Ty vole, to není možný, vole. Pičo, nemáme šanci, vole, jako.